Tohle je mapa Huge a dalších petů, na kterou budu házet pomocí téhle custom šipky. Jo, nevšimněte si toho, jak vypadá. A tohle je podvodník, který ho mi hodně z vás posílalo. A jakoukoliv věc, kterou na téhle mapě trefím, musím tomuhle podvodníkovi dát, i když vím, že to dostala skemr a ty věci mi prostě vezme a už je nikdy neuvidím. No a v tomhle budu se budeme snažit, aby jsme těm podvodníkům dali co nejméně giftů, co to půjde, ale uvidíme, jak budu házet šipkou. Doufám, že nepřijdu o celý inventář. Tak jo, jdeme na to. A aha, máme první hod. Tak jo, zapíchlo se toto huge error axolotla, takže jako první musím poslat huge error axolotla, tak asi jdeme na to. Jdeme dát podvodníkovi první věc, tady je u daycareu. O tomhle podvodníkovi zase psalo hodně z vás, takže na tom asi něco bude, vždycky když píše hodně lidí, tak to je většinou podvodník. Tak jenom si ho zatím testnem. Ahoj, prej dáváš index, co vyměníš za tohle. Huge hologram axolotla. Musíme mu ho dát, ale nikdo neříkal, že bychom za to něco nemohli vytradovat. Takže bychom mohli z toho něco získat. Chci dneska jako prodělat co nejmíň, jo, tady kvůli téhle tabuli. Když teď půjčíš index, tak vrátím index a někdy půjčím zase něco tobě. To je velice dobrá nabídka, tak dáme ready, hele. A uvidíme, jestli se mi tady tenhle huge vrátí, hele. Toto má hodnotu 195 bilionů, proč na začátek? Ne! Jo, už to je konfirmnutý, on ne, on! Jo, podle mě se to nevrátí, hele. Já půjdu házet rovnou dál, ale upřímně teďka mu tady tomhle podmínky pošlem v tomhle videu tak hrozně moc věcí. Že se stále si zblázním. Ukáž, vrátí nám to, tak vrať plus. Jo, s Rejencis dám s ním foto. Tohle je nová věc, co taky zase dělají podvodníci, že jako řeknu, že tady fotku a mezi tím toho peta si přepošlou na jiný účet a jo, pak už ho prostě nikdy neuvidíte. Já se zapnu schválně pety, jestli se tady dává po fotku nebo ne. Hej, on si nedává fotku, on nemá ani ekvipnutýho. Já mu píšu, však nedáváš fotku. Takže to se ajo, sry. Už si ho ekvipnu potom, co jsem mu napsal, že nedává. Už mám. Tak vrať, jestli si už udělal fotku. Zavazíš, teď to nejde. Kam what? Ok, jdu za roh. Tady mu nemůžu zavazat, protože mě ani nemůže vidět doslova. Tak už jsme tady chvilku za tím rohem, tak doufám, že už si tu fotku udělal a půjdu zpátky za ním. Tak co, vrátíš? Siri ještě kámoš chce fotku s ním. Víte co, mezi tím, co tady ten skamer se pořád vymlouvá, tak my jdeme rovnou zase házet. Jo, jdeme udělat druhý hod a doufám, že to dopadne trochu líp. Protože to, co jsem vám neukázal, je to, že nemusím tomu podvodníkovi dávat jenom huge, ale když budu mít štěstí, tak stačí, abych mu dal event peta, jako například Party Tigra nebo Marshmallow Agony. Plus jsem tam dal pár bonusů, jako například to, že ten gift nebudu dávat podvodníkovi, ale mimo kámošovi Lukomovi, tady ten úplně dole. A ty texty jsou challenge, který pokud trefím, tak musím v tomhle videu udělat. Takže to bude ještě zajímavý. Jdeme na to, co trefím jako další. Vajíčko, wow! Já nevím, jak je to možné, já to vždycky trefím úplně na kraj toho políčka, ale trefil jsem vajíčko, takže podvodníkovi musím poslat vajíčka. To mi je trošku líto, nebudu lhát, takže mu jdem poslat. Samuelos SK píše, že má odběr, takže ještě než pošlem ty vajíčka, tak mu tady pošlem jenom nějaký dáreček. Za to, že máš Samueli odběr, tak ti tady pošlu nějaký safariketky, jo, 8 safariketek v hodnotě přes bilion gemů, jenom za to, že má odběr, takže podle mě to si zaslouží. Máš za odběr, pokud taky chcete mít šanci takhle vyhrát, tak dejte odběr na tenhle kanál a ta pro ještě větší šance napište komentář se svým nickem dolů do komentářů. Musíte mít moji profilovku jako svoji profilovku na YouTube. My jdeme tam poslat ty vajíčka. Tady mám něco s tím teda tady Kiss Mats Hair udělá. Ptáme se ho, jestli už se teda pofotil se všema svými kamarádama s huge hologram axolotlem, protože to je pro ně asi jako velká věc, že skemnul huge. Tak jo, hele, jsem tady s ním teďka v chatu. Tak jo, hele, tady máš nějaký vajíčka za to, že jsem to teďka omylem hodil na mý tabuli. Já nevím, co jsem si to vymyslel. Kde máš toho huge? Kde nám ti to sry? Už je můj. Ani nevím, o jakém huge mluvíš. Jsi mi dal huge? Já vím, že si to pamatuju, on akorát dělá, on mi toho huge prostě nechce vrátit. Tam nejhorší na tom je, že já mu teďka dám další věci. Aha, tak to nevadí. Tady máš další vajíčka. Kámo, se cítím, jak teďka největší noob, co může být. Prostě nechá se okrasit, ještě mu dá další vajíčka. No tak to je neuvěřitelný, no tak jo. Dáme mu, aby se neřeklo, jedno tady z těch dražších vajíček. Dáme mu exkluziv E13, to jsem si tady šetřilo hodně dlouho. To má nejstarší exkluzivní vajíčko. A má teda z nějakého důvodu nižší hodnotu než ty předchozí. Lol, ok, díky, jsi divnej. Dáváš mi věci tak dobrý. Tak asi díky, kámo. To jsem si to vymyslel za video, že budu dávat nějakému cápkovi, co mi prostě nechce nic vrátit ani. Čím dal více a víc věcí. Dal confirm, ok, ach jo, tohle mě hrozně bolí. Tohle mě tak hrozně bolí, ach jo. No tak tady máš ty vajíčka, no já jsem si tady šetřil dlouho, ach jo. Nechal jsi se skemnout a dáváš mi další věci, lol. Ha, ty máš asi 0 IQ, jdu to teď otevřít. No tak dobré, no tak to otvírej. Jo, otevřel 3 eventový pety, to se zaslouží. Po nic neotevřel, Lukáš ještě tam má spoustu vajíček, tak zajímá mě, co mu schválně ještě padne. Oh, tak otvírá to exkluzivní, stojí 25 bilionů tohle otevřít. Oh shit, huge. Ok, ještě, že mu nepadlo, ok, exkluziv Jelly Panda. Já nevím, jak moc to je dobrý nebo špatný, ale jako závidím, nebudu lhát. Tahle stačila, že mě celkem ruinuje, takzvaně, no. Doufám, že mi dáš další věci, nube. Haha. Kámo, tak tohle už fakt nezvládám. Já teďka doufám, že mi hlavně padne něco jiného, než to, že mu musím dát další věci. A to jinak asi třeba nezvládnu psychicky. Jdeme dál házet. Doufám, že teďka dopadne dobře. Oh, máme tam úkol, let's go. Nemusím nic posílat. Zavolej někomu a zeptej se ho, proč ti volá. OK, to bude jednoduchý. Zavolám mojí sestře Sáře. Proč mi voláš?
jsme volala, však teďka mi zvonil telefon. Čekaj. Sakra, tohle moc nevyšlo. Zavoláme někomu. Zavolám svým mýmu bráchovi Honzovi, ten na to skočí. Čus, no? Proč voláš? Nezdí nebolal. Teďka jsi mi volal. Fakt, teď to jsem asi misklikl a neviděl jsem to. No a co tady potřebuješ? Nic. No a proč mi ale teda voláš? Čiž jsi řekl, že to je misklik, který byla. Jo, tak jo, tak to se stává, no, že misklikneš. No tak star. Čau. Ok, já si myslel, že mi skliknul, když jsem ho volal já, ok, to je celkem. Tak jo, ale jdeme rovnou házet další šipkou, vidíme, co tam bude jako další. Let's go, Tiger! To je velice dobrá zpráva, jdeme teda za ním. Takže my tady máme trade, tady Kismačerovi. Co chceš, nube, nic ti nevrátím. Můžu, dělej, ne lol, ok. Tak já ti dám teda ještě Event Tigera. Nazváme si L. Kámo, tohle je fakt nejhorší video, co jsem mohl natočit, prostě podle mě. Chci dát Event Tigera. Ok, už to prochází ten trade a tady jsme dali Event Tigera. Tohle nebylo tak hrozný kolo, jdeme asi rovnou házet zase dál. Pokud teďka na té tabuli trefíme nějaký challenge, nebo že mám poslat gift Lukomovi, tak bych nemusel dávat tady podvodníkovi další itemy, takže zkusíme se zaměřit i na tyhle věci. Já doufám, že už pak budeme muset nic dávat, nebo se moc vysmát. Tak jo, jdeme na to. Doufám, že mi fandíte. Jo, trefil jsem to, gift Lukomovi. Jo, jdeme zavat Lukomovi a jdeme mu dát gift. Let's go. A tady tomuhle podvodníkovi se můžeme vysmát, že už mu nic nedáme. Můžu mu ahoj. Tak už mu konečně nic nemusíme dávat, let's go. Co pro mě máš dneska? Nic, L. Ty jsi L, co? Ty mi dáváš gifty celý den dneska, tak dávej dál, nebo se naštvu. Haha, nedám nic, jsi L. Hej, on mi tam napsal něco debila. Hej, on mi tam úplně nadává. OK, on hodně rageuje. Ještě než půjdeme za Lukomem, tak předtím otevřu nějaký gifty a toho podle mě úplně zničí. Otevřu tady tyky vajíčka, ty jsou celkem totiž zácný. Ne, on takovou smůlu jsem ještě v životě neotevřel huge prostě. Jak můžu mít tak velkou smůlu doslova? Uvidíme, co to napíše. Ty si ještě dovoluješ tady otevírat přede mnou, když mi nic nedáš? Ty nemáš ani hoverboard. Jdeme dát dárek Lukomovi. Čau čau. Hele, mám pro tebe dárek. Máš pro mě dárek? Za co? No, já dělám video, že cokoliv, co trefím šipkou, tak musím ti dát a teďka mi padlo, že ti musím dát gift. Takže tady pro tebe mám gift. V tom, na té mapě nebylo, co přesně ti musím dát, takže, protože jsi můj kámoš, tak si myslím, že bych ti mohl dát huge, takže tady máš golden huge roka, takový malý dárek, no a tady máš, dávej ready. Jako děkuju moc za takový dáreček. Jsem třeba vůbec nečekal, že mě jako tady zavoláš a dáš jen tak na random a tady tohle. Jo a prosím tě, mohl bys jít prosím tě za mnou a řekl bys tady, napsal bys teďka do chatu prosím tě, co jsi ode mě dostal a že děkuješ. Dobře, dobře, chceš to napsat tady pro skemra, jo? Jo, to je přesně ta myšlenka. Mě by zajímalo, co na to řekne. Ok, tak mu napíšu tady takhle. Jo, omg, díky pokyci za huge hellroka. Jo, dostal jsem to golden, ale to nevadí. No a když mi zajímal, co na to napíše tady. Kiss Matcer. Už skáče, ale určitě to nebude radostí. Děláš si srandu, já končím. Ty ho tady dobře trolíš, tady chudáka. No, jako upřímně to mi ho není, protože jsem tady celý video smál, ale teďka to aspoň rage quitnul, já už se tady odpojil, lol. Tohle by bylo pro tohle video všechno, pokud se víc takových videí, tak veď odbrat na kanál, uvidíme se zase v dalším videu, čau.